Haha, kluci nespěj. Ahoj, táta spí, proč? Nevím. Měl těžká noc? Těžká noc. To byla velice těžká noc. Jako myslíš, Lukáši, že jste to hodně nachytali? Ne. Záběr jeden, ale 45. Ajajaj. Taková škoda. A tak myslíš, že můžeme taťku natočit? No, klidně. Tak jo. A to tam otevřeme. Tak nám to otevřeš? Čeky, nestrýdaj tam. No jo. Čikrál. Smrítro. Pavlíku. Ty vole, točí, ty vole. Pavlíku, nevypadá to, že bys měl nějakou těžkou noc. Dobrý. Můžeš nám říct nějaký životní moto? Budu rybařinu, ty vole. Tak dík, no.